Zdravím vás, moji milí, doufám, že jste v pohodě. Takže děkuji všem za vaše komentáře a za vaše e-maily a za vaše lajky. Děkuji moc, moc mi to pomáhá. Tenhle výklad je pro vodnáře, to je moc, do konce března. Takže, milí vodnáři, zase se podívám na lásku, na vaše vztahy, na práci a na finance. A nakonec vyložím oráklovou kartu z oráklů ducha zvířat. Takže o čem je ten konec března pro vás? Sedm mečů. Vy se tady posouváte, vy tady chcete odejít z nějaké situace. Potřebujete samozřejmě k tomu udělat rozhodnutí. Vy jste velmi determinovaný, jo? Vy jste ve své vlastní energii. V tom je vaše síla, vy si to uvědomujete. Tady je krásná energie, do které se dostáváte během toho týdne do určitý nezávislosti. Víte, co děláte, věříte si, budujete si svoje království, mě tady napadá. Prostě jdete si za svým. Tady je ještě nějaké očekávání, jo? Jako kdyby vám něco chybělo, dokončit ten svůj sen. Přejete si něco pochopit, jako rozplíst nějaké tajemství ve vašem životě. Nebude to lehký, jo? Tady je nějaká těžká energie jak v konci toho března. Ale jdete svým směrem, jo? Jdete si za svým. Tahle kněžka tady je, která vás bude směrovat na tu správnou cestu. Tady se něco rodí. Tady něco vzniká. Vy víte, že předtím musíte něco opustit. Vy se tady pokoušíte dojít k nějakým změně, něco změnit, co se týká vašeho vztahu, který jste mohli už opustit, jo? Od kterého jste mohli už odejít. Ale tu energii do toho pořád dáváte. Dobře, takže v minulosti jste našli v sobě sílu a posunuli jste se dál, začali jste něco novýho. Protože to vám to dávalo smysl. Jo? A tady ale přišlo už v té minulosti takový jakoby ťápání, jakoby přemýšlení, jestli jste udělali správně. Jo? Jestli byste přeci jenom neměli ještě tomu dát šanci, nebo počkat, nebo... Já mám tady krále mečů, což je taková ta energie, která ví, kam jde, co dělá, je determinovaná. Rozhodnout, posunout se dál. Tady je nějaká ženská energie napojená. Může si to samozřejmě, ženy se to otočí teda. A to vám přináší nějakou do života taková, je to sedm pohárů, jo. Nejste si tím jistí. Jestli to, co opravdu jste se rozhodli dělat, jestli nepotlačujete nebo neutlačujete jako svoje emoce, jo. Protože já je tady vidím. Jako kdybyste si přáli, aby ty emoce byly
ve vašem životě, když vám ta logika říká, že vy jste se měli posunout dál? Jako kdybyste se o někoho nějakým způsobem chtěli spíš jakoby i postarat, aby mu bylo dobře. O někoho, s kým byste chtěli být i ve vztahu. Ale něco vám říká, že ta logika vám říká, že na to teďka, že je to příliš zmatený, jo? Že je v tom příliš velká zmatenost. Že to není možný. Vy tady na sobě pracujete. Sedm mečů. Chcete opustit tu minulost. Soustředíte se na štěstí, na stabilitu. Tady je štěstí a stabilita ve vašem životě od náři. Ale je tady taková ta... Potřebuji udělat změnu, jo? Protože není to úplně to, co mě naplňuje. Tak kdybyste mohli být ve vztahu, který vám nedovoluje ukázat vaše vlastní emoce, jo? Vaše síla je posunout se dál, jo? Ukončit takový ten pocit, že byste měli na sobě pracovat, jo? Jako ukončit takovou tu pauzu ve vašem životě. Opustit tohle období takového toho váhání. Během toho příštího týdne, ke konci toho příštího týdne, tady je nějaká energie takového posilnění, která vám přijde. Jo? Něco se vám podaří, něco vás potěší, něco vás naplní, něco vás pozbudí a může to být spojený i s tou prací. Tady je taková ta naděje na to, že se dovedete postavit za sebe a říct si v tom vztahu o to, co chcete. Vnitřně tady čekáte, až se budete moci posunout dál. Jako až budete opravdu až vám to bude připadat bezpečný se posunout dál. Ta intuice vás tady vede. Na druhou stranu ta logika říká, jděte dál hned. Jo, tady je takovej ten, jako ten, to váhání. Mám to udělat hned, nebo mám ještě počkat? Mám se posunout hned, nebo mám ještě na ty změny počkat? Tady je okolo vás ta energie, která vás posunuje, říká, že se potřebujete vydat novou cestou, jo? Protože když zůstanete v tom vztahu, v té situaci,
tak už dál nemůžete jít, jo? Dál už nemůže pokračovat to vaše léčení v podstatě, jo? Že byste se měli posunout. Byste chtěli pochopit, proč ten vaše osoba, s kterou máte to spojení, má takový obavy. Z čeho vlastně pramenějí jejího strachy nebo její strachy? Jo? Co se zatím vlastně skrývá? Jo? Protože tomu nerozumíte. Protože vám to nedává smysl. Jednak je to nevyrovnaný. Jednak vidíte, že to je bolestný, ale když vám někdo neřekne, co mu chybí, nebo co vlastně potřebuje vyřešit, tak mu nemůžete pomoct, že jo? Vy to hledáte, to vás taky může blokovat, jo? Král poháru, 10 pentaklů, ďábel. Ten ďábel a král poháru, jo? Z toho vychází ta tíha, kterou budete pociťovat na konci března. Protože jako kdyby ty emoce byly nějakým způsobem vyjadřovaný, že tam bude nějaká podmínka. Jo? Může se to stát třeba, jo? Můžeme se sejít jenom za, když se tohle a tamhle to stane, jo. Nebo když někdo jiný udělá tohle, potom můžeme my udělat tohle, jo. A to je o tom právě, že tohle chcete opustit a že se chcete postavit do vlastní síly a věřit vlastní intuici, jo. Tady se vám k tomu naskytuje ta příležitost odejít od těchto podmínek, jo, od toho, aby do toho vašeho života, emocionálního života, do těch vašich vztahů, aby v podstatě zasahovalo zvyky a nějaký řády jiných v podstatě jako lidí, jo. To je další věc, jako že tam vidím hodně lidí, kteří prostě mají vliv na vaše emoce. Moc, je to těžký. Je to hodně těžký. Ta je ta tíha od nich. Tady vám ty karty říkají, že máte soustředit král hůlek. On něco dělá, že on má v sobě dostatek ohně, aby se posunul, aby zmanažoval několik věcí dohromady. 8 pohárů, 4 meče, 6 hůlek. Tady jde o to, abyste možná, že vy těch emocí naopak cítíte hodně, jo? Tak hodně, že vás to někdy blokuje. Od toho je vyjádřit. Protože jsou intenzivní. Takže vám ty karty říkají, abyste v této situaci mysleli na své úspěchy. Jo? Na to, co jste dokázali, kdo jste, jaký máte vlastně hodnoty. Abyste si uvědomili vaše vlastně, posílili to sebevědomí tímhle způsobem a tím uklidníte ty emoce. Tak se podíváme na práci a na finance. Devět pentaklů, král mečů,
Tady vám někdo blokuje tu vaši samostatnost, nebo to samostatné rozhodování v tom, co děláte, nebo ten váš postup. Jo. Ta čtyři hůlky, to je karta, která je pozitivní, co se týká práce, protože to je nějaká spolupráce, tady je možnost prostě nějaký spolupráce, posunutí dál, ale teď je tady nějaký blok, ale to je hezký na ty finance. Jo. Přijde, mohla by vám tady přijít nějaká dobrá zpráva, co se týká financí, nebo dobro v tom, že se nestane něco špatného, co možná můžete očekávat, co se týká těch financí. V té práci zůstaňte sami sebou, jo? Ne, nechte se tady nějakým způsobem odloučit od té své pravdy. Jo? Buďte opatrný, můžou tam být i nějaký páže mečů, může vás někdo pozorovat, můžou tam být i nějaký drby, tak zůstaňte věrni svému vnitřnímu světlu, to znamená své pravdě. Takže se podívám, co vám říkají orákle duchů zvířat. Takže pro vodnáře, co nám tady říkají. Vidra. Uvědomte si, že nikdy nejste sami. Číslo 42 může být významný pro vás, nebo šestka. Šestka, to je posun, romantika. Něco jemného. 42, já vám to tady přečtu. Jako praví přátelé, vidry si navzájem pomáhají a vyjádřují svůj zájem jeden od druhého. Držením rukou, objímáním se, si dávají jistotu, že nejsou nikdy opravdu sami. Tenhle duch vám připomíná, abyste vyjádřili svoje přátelství ve velmi jasnou cestou. Komunikujte s hlasem, který je příjemný, s gestama, které jsou přátelské. Pamatujte si, že potřebujete zůstat v přítomnosti s těmi, s kterými jste v kontaktu. Můžete někoho obejmout, někoho se dotknout, někomu jednoduše se podívat do očí a říct mu, že o něj máte starost, že se o něj chcete starat, že pro vás něco znamená. Když vy tohle uděláte, tak se vám tenhle vztah, tenhle city vrátí. Jo? Když ne hned, tak někdy později do vašeho života přijde někdo, kdo vás taky obejme a vyjádří vám svoji lásku a to, že se chce o vás starat, že mu na vás záleží. Uvědomte si, že nikdy nejste sami. Takže vodnáři, doufám, že to pomohlo. Já vám přeju krásný zbytek března, ať se vám daří, ať je vám dobře. Děkuji za pozornost, těším se na vaše e-maily, komentáře a lajky. Jestli chcete soukromý výklad, tak se podívejte na můj web jahodovitarot.cz, kde si výklad můžete objednat. Nebo mi pošlete e-mail jahodovitarot@gmail.com. Všechno máte dole pod videem v popisku. Tak jo? Mějte se krásně, opatrujte se a uvidíme se brzy. Naschledanou.